Přijde na teď. Čau lidi, já jsem to Minecraft. Dneska je to challenge, není to na můj kanál, je to na Minecraft YouTubera. A je to taková mini challenge, musíme si být práta, kolik to energiáky na to kantou. A pak to přijme. To bude hustý. A nevím, jestli tam můžeme dát kostky, já to nevím, jak tam dávat na samozřejmě. Protože tam musíme přijít. Když ten druh nesmí, do komentářů napíšete, to je to trest. Pokud to budu moc, tak pokud to bude dobrý, tak to samozřejmě vybereme. No a to trest se rozvíte příští týden v sobotu. Já jsem si to můžeme rozhodnout, takže pojďte se nohým. Tak Tady je ten croissant, já ho takhle rozbalím, jo? A aby to nebylo málo, musíme ho tam ještě hodit. Aby to bylo dobrý. Takhle to ještě takhle, tak. Tady to fantu. Já točí to Minecraft YouTuber, protože on se studí trošku. To je tak trošku to polejdu s fontou. Kamo, to si máme každý za spůlice. No, to se budu rozpůlit. To bude hnusný, já si to nejde. Kamo, ten přijde by nám to usmožil, ne? Tak. Teď, aby to nebylo málo, tak si každý musíme napít. Takže Minecraft YouTuber se napije za ho trošku nejdřív. Tak to stačí. To stačí. Tak, já. Já už to dopiju. Když se teďka nepotřebuje. Teď se napiju To toho. bude tak hnusný. To exotik netek, to bude hnusný fakt. A to, já ty plechovky, nebo ne? Tak, teď to jdeme rozpůlit, jestli to rozpůlíš, tak děkuju. Rozpůl to, prosím tě. To bude hnusný. Rozpůl to. Tak. Tak teď si vezmi ten menší, dobře? Tak, ty si... Děkuju ti, jsi hodnej. Na, toč to, tak, děkuju. Takže to je ono. Já to jdu sníst, dej to na mě. Já to jdu sníst, jo? Napítá. No. Já si to budu si jenom taky. Nepij můj fantu! Já to sním ti povídám. Já to taky sním. Počkejte, vy nejde tam, ty za menší koupit tenhle, víte teda? Jasně, ne. Jo. Já mám větší to tak. Ty to hnusný vám povím. Teda komu? Máš to fakt hnusný. Napište Jardovi, napište Minecraft YouTuberovi, co má udělat za trest. Ne, třeba já nevím, prostě jak si třeba podívat. No tam nejdeš tam. Pochopil ti. Tak aby to nevypadalo, že to je někdo poslouchal. Tak mi pomoct s tvou kouzelnou botou. Tak. Tady mám takhle ukážu hospodu. Tady je to takhle měkčí, ne. Je tady vlastně základní škola, když půjdete rovně, tak se můžete. A my se uvidíme za chvíli. Točím. Takže to je Matěj, no. Tady skáče parkour. Nasrat. Tak si tomu videu dejte like. Pokud ne, dejte dislike. Jo? Schválně kolik to bude. Pokud to bude jeden na jednoho, tak já si musím dát i Jardou kámenůžky, pokud to napíšete. A nevím. Prostě každý tomu druhému prostě vybere teda, když to bude 50/50, tak tak si dáme kamenůžky a tady. No budeme mít, já myslím, že by bylo teď. Tak jsme se teďka domluvili dokonce, že to uděláme tak, že nevím. Dáme Prostě každý bude mít trest, no. Jo, prostě každý bude mít trest. Ale já už mám připravený pro Jarouška. Já mám připravený pro Matýska. Tak mi ho řekni. Ne, neřeknu, to vám řeknu až v příštím videu. Takže jsme se dohodli, že byste čekali až moc dlouho. A to uděláme, že to budeme už udělat zítra.
doufám, že se mi souhlasíte a Jardovi strčím tu hlavu do koště. Tak čau. Počkej, zapni.